Až donedávna lidé nevěnovali přírodním zdrojům příliš velkou pozornost. Dnes je již mnoho materiálů, jejichž výroba je stále nesnadnější a dražší. Některé materiály, jako korozivzdorné ocely, vnímáme jako něco samozřejmého, i když v našem každodenním životě hrají významnou úlohu. Korozivzdorných ocelí se využívá v řadě průmyslových odvětví, v umění i v domácnostech. Od miniaturních holících čepelek až po časoměrná zařízení, přípravu potravin a architektonické stvárnění panoramat našich měst. Takže čím se vlastně korozivzdorné ocely od mnoha jiných materiálů tolik odlišují? Odpověď je zcela jednoduchá. Tím, že si svoji hodnotu udržují natrvalo. Tam, kde jiné materiály, jak doba běží, přicházejí a odcházejí, jsou korozivzdorné ocely trvanlivé a stále krásné. Dodávají osobitost prostředí, ve kterém žijeme. Je podivuhodné, jak malé jsou přitom dopady korozivzdorných ocelí na životní prostředí. Korozivzdorná ocel je totiž přeborníkem na recyklaci. Přibližně 90% všech výrobků z korozivzdorných ocelí se na konci své užitečné životnosti vrací a recykluje. Korozivzdornou ocel je možno recyklovat i poté, kdy daný výrobek byl využíván po celá desetiletí, stále znovu a znovu a znovu. Ve skutečnosti něco jako 100% recyklovaná nebo 100% nová korozivzdorná ocel neexistuje. Znovu využití korozivzdorných ocelí po skončení užitečnosti z nich vyrobených výrobků je normální součástí jejich výrobního procesu a k žádné ztrátě kvality nedochází. Skupina ocelí označovaných jako korozivzdorné v sobě propojuje železo s chromem a často s niklem a též s molybdenem a někdy ještě s dalšími přísadovými prvky. Což znamená, že v tomtéž procesu se též recyklují všechny tyto prvky. Recyklování korozivzdorných ocelí je zodpovědný proces, který šetří suroviny, omezuje tvorbu skleníkových plynů a životnímu prostředí jen prospívá. Ku prospěchu naší budoucnosti i dalších generací. V tomto křehkém světě musíme využívat trvale využitelné materiály, jako jsou korozivzdorné ocely, které jsou nejen krásné, pevné a trvanlivé, ale jsou i recyklovatelné. Korozivzdorné ocely. Recyklovatelné a proto trvale hodnotné.